Nazdar Romane, tady jsme my s Renátou a my jsme ti chtěli jenom popřát tvým narozeninám, který sice už byly, ale teďka teprve se dovídám, že budete slavit. Takže přejeme hodně, hodně všeho nejlepšího k těm tvým 60. Všichni tam spějeme, někteří už tam jste. To víš, já 63, ještě mám 5 let. To jsou počty, viď? A, takže si to pěkně užijte a zdravíme z New Westminsteru. Tak zatím ahoj. Ahoj. A všechno nejlepší.